Tohle byl Samtův černý pátek. Ten tvůj může být ale o dost lepší. Stačí, když si předplatíš Forbes, dostaneš 19 krát dárek a doma tě určitě neukřižujou. Naopak budou zpívat Haleluja. A ty si taky můžeš zaspívat. Můžeš si zaspívat, protože dostaneš lahev Metaxi a můžeš si zaspívat co? Ježíšku, panáčku, kup to kdy? Teď. Pí kdy? Až potom. Takže kdy to máš koupit? Prostě teď.